den, milí studenti, dneska si řekneme něco o kamenivu. Naším úkolem bude udělat prosevací zkoušku na 1000 gramech kameniva. Že 1000 gramů kameniva si nejdříve navážíme. Tak, máme 1000 gramů kameniva a teď to vložíme do soustavy sít. Tato soustava sít začíná sítem o velikosti 4 mm až po 0 mm. Dejeme poklopem. Pořádně utáhneme a nyní necháme prosívat po dobu 10 minut. Tak po 10 minutách máme prosevací zkoušku hotovou a nyní si navážíme dílčí zbytky na jednotlivých sítech. Začneme sítem o velikosti 4 mm. To přesujeme ještě ručně. A zbylý zrna kartáčkem takto vyčistíme síto. Vážíme. A na sítě číslo 4 máme 6,8 gramů. Takto pokračujeme i se zbylými síty. Takže síto číslo 2 opět vyprosujeme ručně. Vyčistíme kartáčkem. A zvážíme. Na sítě číslo 2 je dílčí zbytek 101,2 gramů. O velikosti 1 mm, 182,6 gramů. Na sítě o velikosti 0,5 mm, tak 397,4 gramů. ,6 gramů. Na sítě 0,125, 23,0 gramů. Na sítě o velikosti 0,063 mm je 1,0 gramů. A zbývá nám dno a na něm je 0 gramů. Tak nyní si zvážíme všechna zrna dohromady. Pro kontrolu zda máme součet 1000. Normou je povoleno 1000 plus minus 1%.
pro nás to znamená odchylka 10 gramů. My máme v celkovém součtu 1003,8 gramů, to znamená, že zkouška proběhla úspěšně. Tvarový index stanovujeme na hrubém kamenivu, to znamená na zrnech o velikosti větší než 4 mm, například na tomto zrnu. Co chceme zjistit je, jestli délka tohoto zrna je 3x větší než jeho šířka. V tom případě by se jednalo o zrno nekubického formátu a těchto zrn se snažíme v naší frakci vyvarovat. Je to z toho důvodu, že se do sebe mohou různě zakliňovat a vytváří se vysoká mezerovitost. Zkouška se provádí pomocí posuvného dvoučelisťového měřidla a funguje to tak, že zakliníme na delší rozměr a potom zkoušíme, jestli v druhém rameni, jestli naše zkoušené zrno propadne jakýmkoliv způsobem. Pokud propadne, znamená to, že zrno je nekubického formátu a necháme ho na jedné straně. A takhle si rozdělíme vlastně celou tu naši hromádku na 2 další hromádky. Chtěla bych upozornit na jednu věc, že v případě, že když porovnáváte délky, tak nespleťte si druhé rameno s touto stranou, protože to není správně. Rameno se počítá od této části. Nyní máme kamenivo rozdělené na 2 části. Zvážím si nekubická zrna. Ty mají dohromady 20,8 gramů a poté je zvážím všechny dohromady. 198,4 gramů. Takže navážili jsme si, pro příklad uvedu například 200 gramů na sítě o velikosti 4 mm, 50 gramů na velikosti 2 mm, 100 na jedničce a tak dále, třeba 20 na 500. V celkovém součtu nám to dá 1000 plus minus 1%. První, co uděláme, tak si to přepočítáme na procenta, takže dílčí zbytky v procentech. To znamená, že tady budu mít 20%, tady 5%, tady 10%, tady 2% a tak dále, až se opět dopočítám k sumě 100%. Další věc, kterou si napočítáme, je takzvaný celkový zbytek. Bude opět v procentech a celkový zbytek je to, co se třeba například na sítě číslo 2, tak to, co se nám zachytí na sítě číslo 2 a nad ním. To znamená, že když půjdeme postupně, tak na sítě číslo 4 a nad ním je 20%. Na sítě o velikosti 2 mm je 5 plus 20, takže 25%. Na sítě o velikosti 1 mm 35%. Na sítě o velikosti 0,5 je 37% a tak dále, až se dostaneme do 100%. No a poslední věc, kterou potřebujeme napočítat, jsou celkové propady, což už budou taky v procentech a ty celkové propady už budeme potřebovat do naší křivky zrnitosti. Celkové propady jsou definovány to, co propadne tím daným sítem. To znamená, od celkových zbytků
je to rozdíl od celku. Takže zde to bude 100 minus 20%, takže na sítě o velikosti 4 mm bude celkový propad 80%, na sítě o velikosti 2 mm 75%, 65%, 63% a tak dále, až se dostaneme do nuly. Nyní si stanovíme nadsítný a podsítný. Zadáme si frakci například 0,52, takže já to tady pro ukázku vyčervením. To znamená, nadsítný je to, co zbyde na vrchním kontrolním sítě dané frakce. To znamená, vrchní kontrolní síto je síto o velikosti 2 mm a to, co zbyde na vrchním kontrolním sítě, takže hledáme ve zbytkách, a nadsítné je pro nás 25%. Takže nadsítné 25%. Podsítné je definováno jako to, co propadne posledním kontrolním sítem dané frakce. Dolním kontrolním sítem dané frakce. To znamená, že dolní kontrolní síto naší frakce je 0,5. Hledáme na tomto řádku a je to, co propadne, proto hledáme v propadech. Takže podsítné je pro nás 63%. Ještě nás zbývá stanovit si modul jemnosti. Modul jemnosti se stanovuje z celkových zbytků na 6 zadaných kontrolních sítech. Jsou to síta od 4 do 0,125 mm. Takže zde, já si tady ještě pro představu napíšu celkové zbytky na daných sítech, tady třeba 53%, zde 62%. A pro nás ten modul jemnosti bude jako součet těch celkových zbytků. To znamená 20 plus 25 plus 35 plus 37 plus 53 plus 62 a je to poděleno STEM. Pokud nám modul jemnosti vychází okolo 3, tak to znamená, že jsme použili vhodný poměr mezi hrubším a jemnějším kamenivem. Tak nyní si napočítáme směs jednotlivých kameniv. Máme kamenivo A a kamenivo B. Kamenivo A a kamenivo B máte zadané ve vašich zadáních a kamenivo C jsou data z videa předchozího. Nyní si teda napočítáme tu směs. Směs se počítá jako vážený průměr. Znáte ze středních škol určitě všichni. Pro ukázku raději zopakuju. Tady například na sítě číslo 16, když budeme mít zadanou směs, například, že budeme míchat v poměru 1:2:5, tak budeme míchat 95 krát 1 plus 93 krát 2 plus 100 krát 5 a vydělíme součtem 8. Toto spočítáme pro všechny řádky a budeme mít tabulku celkových propadů pro naší směs. Tak to je z mojí strany všechno. Děkuji vám za pozornost a kdybyste měli nějaké dotazy, tak se ptejte. Dobrý den, milí studenti. Dneska si zde formou videa ukážeme něco na kamenivu. Já jsem si přišel hrát s kamením. Tak pojď, jdeme. Dobrý den, milí studenti. Znova. Ještě si stanoví kamenivo číslo A a kamenivo číslo A a číslo B. Dobrý, znova, jo? Teď se budeme nahrát s písečkou. Jo, tohle se ský Dobře. Děláme si bábavičku. No, tak je to tak, ne? Dobrý, to bude hezký.
To je dobrý, konečně natáčím s touhle. Tak čo jsme prdeli. To nevadí. Utíkej za ním. Jak se cítíš? Sexy. Jak se cítíš? Vypadněte už. Ne,